Dobrý, Kotelska na 13. a za ní Mikulášská tramvaj. No, trochu se rozdělila. Takže mezi ní se ještě vytřívala dvojka. Nevadí. A už jede, má to hozený. Ahoj! Pěkně. Dětičky jsou tam malí. Počkáme si ještě na tu druhou koupravu. Nádraží, tam už se blíží osmička. Máme tady. Tak, Mikuláš to bude hodit? Ne, jeho pomocník. A kavalíme na stranskou skálu. A já musím do služby na dvojku. Oh.